Dobrý den, v dnešním Sex Café mám úplně úžasného a zasloužilého hosta Petru Sovovou, která je jednak kreativní ředitelkou Světového týdne respektu k porodu, což je v podstatě festival, nebo jak to nazýváte, to event několika denní, který se zabývá aktivním porodem a spoustou témat kolem toho, takže Petra vám určitě řekne mnohem víc. A taky si možná budeme povídat o tom, co je přirozený důsledek sexuality a jak vlastně souvisí sex s vědomým porodem, možná vědomá sexualita s porodem a všechny věci, které vás můžou zajímat, pakliže rádi děláte sex. Petro, já poprosím, abyste možná krátce představila ten festival, protože mě se tedy poštěstilo, že jsem hostem tohoto festivalu s naším kurzem Sexualita miminek, což je možná kontroverzní téma, ale vy tam budete mít určitě spoustu jiných témat. Tak, máme tam spoustu jiných témat. Já bych možná ještě krátce představila vůbec tu ideu Světového týdne respektu k porodu, což je taková zastřešující příležitost, jak představit nejen porodnictví, ono to samozřejmě vzniklo jako reakce na stále přetechnizovanější porodnictví a postupně se na to začala nabalovat další a další témata a my pod touto hlavičkou pořádáme náš festival o těhotenství, porodu a rodičovství a mnoho dalších organizací se připojuje se svými akcemi, které se týkají více či méně mateřství. Náš festival se netýká pouze mateřství. No, to je důležitý, není to jen o porodu, přestože je to Světový týden respektu k porodu. Nabízíme témata jak pro ty, kteří ještě žádné děti nemají, jako třeba zdravá a bezpečná antikoncepce, což myslím, že je velmi důležité téma, které se snažíme představovat i studentům a studentkám, které nám chodí každé dopoledne na takové interaktivní přednášky. Další důležité téma je vůbec ekologický přístup k sobě a ke své spotřebě a k životu, který se snažíme na festivalu představovat. A potom samozřejmě přicházejí i témata pro rodiče starších dětí, jako je velice oblíbený blog, jak se orientovat v různých vzdělávacích systémech, už i malých školek, mateřských a základních škol, co to je všechno to Montessori a Waldorfský a lesní školky a tak dále. To jsou velmi navštěvované přednášky. Super. No, mě napadá k tomu vlastně, jak do tohohle jako zapadá, řekněme, sex coach, sexualita. Jestli vlastně ti jakoby budoucí rodiče nebo lidé, kteří se zajímají o aktivní rodičovství, jestli jako se zároveň zajímají o sexualitu, nebo já vnímám trošku, že to je buď a nebo, jo? Že buď teda jedeme aktivní sex, anebo teda teď jedeme aktivní rodičovství a sex je trošku na vedlejší koleji. Není to samozřejmě u všech lidí, jo, ale jak to vnímáte? Já samozřejmě osobně vnímám sex jako normální zdravou součást života přirozenou. Stejně jako přirozený porod. A mimochodem porod je součástí sexuálního života ženy. Při porodu panují velmi podobné podmínky, nebo měly by panovat jako při sexu. To znamená, stejné problémy nám dělá to, když nás někdo neustále vyrušuje, když nemáme, asi bychom nemohli si tady teď na louce udělat pěknou intimní chvilku se svým partnerem, protože pokud nejsme exhibicionisti, tak by nám to prostě nešlo. A úplně ty samé podmínky platí pro porod. Jinak já si myslím, že většina normálních rodičů sexualita zajímá, je to pro ně součást jejich života, ale samozřejmě život s malými dětmi přináší mnohá omezení a určitě je sex velice důležité téma, jak pro rodiče dětí, které objevují svoji sexualitu, o čemž budete třeba mluvit právě vy u nás, tak i pro rodiče, kteří nemůžou najít nejen čas a prostor na svoji sexualitu po porodu a
ale třeba i se nedokážou sladit navzájem s naprosto měnícími se potřebami ženy, protože některé ženy během těhotenství naopak velice vyžadují sex daleko častěji a intenzivněji a jsou nešťastné z toho, že jejich muž se bojí jejich břicha, nebo že vlastně už je z toho všeho unavený. A některé ženy naopak celé dlouhé období považují za svůj klidný čas čekání se na dítě a spíš vyžadují nebo spíš jim vyhovuje různé mazlení a tak dále. Takže je to důležité téma, aby se ti partneři sladili, protože nemůžeme říct, jak to v těhotenství chodí. U každé z nás to prostě chodí jinak. No a nejenom, že ty hormony, ale i třeba nějaká výchova, že v rodině hraje roli. Já mě napadá jenom, že mám příští týden vlastně přednášku pro asociaci manželských a párových poradců na jejich setkání a znova to téma je intimita, jak nevzdávat intimitu v období těhotenství a porodu a proč ji vlastně nevzdát, proč je důležité ji nevzdat. Čili se nebavíme jenom o sexualitě, ale bavíme se vlastně i o intimitě a teď ta intimita může být mnohem širší záběr, než jenom jak si vyžaduju pohlavní styk a přesto nejde vlák, jo, řekněme u těch náruživějších těhotných žen, taky jsem jich pár zažila mezi svými kamarádkami a vlastně na to nikdo není připravený, co se bude dít. Dobře. No hlavně je to velké téma pro každý ten pár, mluvit o tom, domluvit se, jak to uděláme my, co budeme dělat s tím, že teď po porodu na to nemáme čas, byť na to máme chuť, musíme si to nějak zařídit a tak dále. Takže téma to určitě je a rozhodně pro spoustu rodičů, kteří navštěvují i náš festival. Super. No, my se za chviličku podíváme možná i na názory na sexuální výchovu, protože Petra je zasloužilá maminka, ale to najdete až v plné verzi našeho Sex Café, takže se prosím registrujte na www.sex-cafe.cz a já Petru poprosím jenom, aby vám řekla termín festivalu, na který se určitě můžete přijít podívat. Světový týden respektu k porodu probíhá vždycky 3. květnový týden, to znamená letos od 16. do 22. května a náš festival probíhá v kině Perštín v Praze, ale na webových stránkách respektporodu.cz a pak ještě vznikly nové webové stránky Světový týden respektu k porodu.cz najdete přehled mnoha akcí v mnoha regionech v celé republice. Super, děkuju a budeme se těšit příští týden, pokud se nebudete dívat dál.